Peking versus Moskva. Bitva o ostrov Damanský. 60. léta byla v pohledu převažování misek vach studené války velice napjatou periodou tohoto konfliktu. Jehož některé lokální krize hrozily předůst v konflikt světový. Jistě všichni známe kumánskou krizi. Během těchto okamžiků mohla jaderná válka nastat opravdu každou chvílí. V roce 1962 sověti rakety z Kuby sice stahují, ale o rovných sedm let později začínal se ohřívat jiný konflikt, mnohem východněji a mezi dvěma rudými obry, totiž mezi Čínskou lidovou republikou a svazem sovětských socialistických republik. Kapitola první. Peking a Moskva se už nekamarádí. Příští minuty mohou se zdát jako dohromady nudné vyprávění o rozdílném pohledu rovnou několika komunistických vůdců na pohled svého vlastního výkladu ideje komunismu. Mnohem pravděpodobnější však bude, když řekneme, že hlavní osou příštího sporu dvou rudých obrů bude spíše otázka geopolitického vlivu a zápasu o příští zásadní vliv ve své vlastní oblasti, jež by v případě čínského úspěchu. Možná připadla Pekingu. Budoucí chladné vztahy mezi oběma metropolemi dvou hlavních proletářských států začínají totiž už v posledních letech Stalinova panování. V roce 1949 komunistické jednotky vedené Maoce Tungem postupně vítězí v souboji s čangajškovými nacionalisty a pomalu upevňují svou vládu nad zemí. Takový stav věcí vůbec nelichotil Stalinovi a vyhovoval mu ještě méně sovětský vůdce sice má pravda podporoval, nicméně Čínu by nejraději viděl jen jako další satelitní zemi zcela závislou na libovůli moskevských rozhodnutí. Kromě toho, pán Kremlu obával se rostoucí moci sjednocené Čínské lidové republiky a s tím spojeného rizika mít tak silného souseda při své východní hranici. Moskvě by se proto zdaleka hodilo, aby Čína zůstala ještě nějaký čas rozdělovaná a možná tak zcela závislá na moskevské radě a budoucí pomoci. Ovšem, ani Mao Tse Tung neměl k Josifu Vysirjanoviči Stalinovi zcela vřelý přístup, uvědomující přitom velmi dobře zásadní pozici Svazu sovětských socialistických republik jako obrovsky mocného souseda se všemi politickými vazbami i styky přináležící k takovému stavu věcí. Přestože během moskevského setkání v roce 1949 Mao zcela odmítá podřízenost Moskvě, chtě nechtě musel uznat, že pouze a jedině Stalin je schopen dát záruku udržení vlivu čínských komunistů. Čínský lídr tedy drobně ustupuje v otázce vzniku Mongolské lidové republiky, jejíž území si Peking silně nárokoval a vůbec tak nějak považoval za své. Mao opouští Moskvu s uraženým pocitem, že ji Stalin vlastně nikdy nedocenil přehlížel jej a celkově ani příliš nerespektoval. Tento pohled čínský vládce neopustil ani během trvání Korejské války, na jejíž průběh měli oba dva rudí vládci docela rozdílný pohled. Přestože od června 1950 fungovala mezi oběma zeměmi smlouva o spolupráci, zásadním řezem do existujících a přeci jen nestabilních vztahů byl právě projev Nikity Sergejeviče Chruščova na 20. sjezdu komunistické strany Sovětského svazu, startující první ze dvou vln postupné destalinizace s odstraněním kultu osobnosti. Přesně takového, který Mao v Číně kontinuálně a pečlivě buduje a udržuje obraz jediného a vůbec možného vládce. Politické vztahy mezi Čínskou lidovou republikou a Sověty postupně se ubíraly k bodu mrazu, protože Mao odsoudil Hrušovi snahy jako zásadní zranění Leninské teorie. Čínský vůdce byl naprosto rozlícen slovy Nikity Sergejeviče a prohlásil všechno jeho konání za totální podkopání ideje Leninismu a projev rostoucího vlivu revizionistických zrádců. Mao tak všemožně naléhal na Chruščova, aby ve všech aspektech sovětského vlivu postupoval zdaleka rázněji a dost možná tvrději. Zejména mu vytýkal vůbec jen vznik možnosti demokratizačních procesů v Maďarsku nebo částečné tání v Polsku a plošně také odsuzoval ideu Moskvy o mírovém soupeření se západními zeměmi. Od roku 1958 se však Čínská lidová republika vlivem nezdaru tzv. velkého skoku noří do hrů z hladomoru Moskvou významně kritizovaného. Tehdy však byl vztah Mao Tse Tunga i Nikity Sergejeviče Hruščova už na limitní nule. V roce 1964 po testu první čínské jaderné zbraně označuje Čínský vůdce Sověty otevřeně za nepřátele, čímž Moskva reagovala na stažení všeho diplomatického sboru jakož i části poradců ze země. Zdálo se tedy, že náhle tripolárně dělený svět stojí před reálnou hrozbou vypuknutí třetího světového konfliktu. Nyní však by začal mezi rudými obry, mezi Čínou a sovětským svazem na pomyslné druhé straně barikády. Kapitola 2. Pohraniční střety. Přestože sovětsko-čínské napětí vygradovalo až v roce 1969 krvavou řežbou na březích ostrova Damanský, šlo vlastně o katarzi rovnou několika letého sporu o hraniční linie, jaké mezi Čínou a sovětským svazem začínají od roku 1959. Oboustrana nerespektování východních hranic byla častá a v celkovém rámci nesouladných vztahů obou komunistických impérií byly v zásadě jedním z několika projevů vzájemných antipatí. Přestože obě země při společném hraničním pásmu rozmístěvaly stále větší a větší vojenské jednotky, nebyla prozatím snaha příhraniční napětí nějak zvláště zmírňovat. Co vlastně bylo jádrem sporu? Jednalo se totiž o delší průběh společné hraniční linie, která vlivem místního terénu nebyly jasně vytyčené. Mohly za to hned dva faktory. Přírodní podmínky a jedna starší, zjevně nedokonalá smlouva uzavřená již mezi carským ruským dvorem a zástupci dynastie Čching uzavřená na konci 19. století. Pozdější dvojice smluv uzavřených v Aigunu roku 1858 a Pekingu o dva roky později, totiž území za řekou Amur a částečně v povodí Arguni, Číně upřela a přiskali Rusku. V řadě případů nebyl to zdaleka jen příklad pozdější oblasti střetu ostrova Damanský, ale na spoustě jiných map sověčtí kartografové úmyslně posouvali hraniční čáry až několik kilometrů za tok obou řek vyznačujících demarkační linie a toto posunuté území, tak sověti automaticky požadovali za svoje. K čínské zlosti z druhé strany, ani Číňany ale nekonali jinak a stejně tak jejich mapaři posunovali hraniční čáry směle několik kilometrů do hlouby sovětského území, přičemž několik ostrovů na těchto hraničních řekách, jinak ležících na území toho druhého státu, stalo se záhy spornými a nárokovanými oběma zeměmi zároveň. Od roku 1963 se obojetné přeshraniční výpady z původních občasných přechodů řeky, provokování pohraničníků toho druhého a občasné výstřely nebo jakékoliv jiné provokace začínaly nebezpečně vymykat. Sovětská armáda i čínská lidově osvobozenecká armáda začínají do oblasti stahovat stále větší vojenské jednotky a reálně hrozilo, že Sověti nebo Číňané provedou zábor sporných území a vyřeší jejich územní celistvost jednou, provždy a navždy. Pokud by se tak stalo, životně důležitá tepna, transsibická magistrála, byla by okamžitě ohrožena. Za předpokladu pochodu sovětské armády do severovýchodního regionu ohrozilo by to zdejší čínské průmyslové základny, které byly jinak velice výkonnými. Situace začínala být také o to vážnější, když byla čínská strana od roku 1964 vyzbrojena atomovou zbraní a pekingská propaganda ústy předsedy Chou en otevřeně prohlašuje Moskvu za mnohem bližšího nepřítele, než byly třeba spojené státy. Kromě toho v roce 1967 staví sovětská armáda v Zabajkalském vojenském okruhu první základnu osazenou atomovými zbraněmi na východě. Bez sporu k čínskému odstrašení. Riziko plného válečného střetu se tak rapidně zvyšovalo. Přestože se ideologové obou zemí přeli, kdo z nich je blíže skutečné idei komunismu, pohraniční spory vzrůstaly a dokonce se kolem nich objevila už i vícečetná nasezení dělostřelectva nebo bojových letounů. Situace se tedy nebezpečně horšila a několikerá jednání o osudu sporných území vázla na mrtvém bodě, zejména ty utajované rozhovory z roku 1964. Číňané především akcentovali stále stejný zájem, totiž, že všechny smlouvy s období před rokem 1917 byly naprosto nerovnými a jen je nejen revidovat, ale dokonce vytvořit zcela nové. jenže ani jedna ze stran neměla chuť zjevné dohody a jednání postupně krachovala jedno za druhým. Dokud nebyla znovu otevřena až po na ostrově Damanský v roce 1969. Kapitola třetí, první bitva. Asi by bylo přeci jen dobré polohu ostrova trošku přiblížit pro ty, kteří se snad úplně neorientují v mapách a nemají ponětí, kde tenhle bohem zapomenutý kus země vlastně leží. 100 metrů od čínské hranice a 400 metrů od hranice sovětské leží při levém břehu vele řeky Usury dohromady neobydlený ostrov s rozlohou 0,72 km čtverečních a od nejbližšího města je vzdálen 193 km jižně od Chabarovsku. Pokud tam někdo kdy vůbec bydlel, poté šlo jen o dočasné rybářské osídlení, používané střídavě sibyrskými, střídavě čínskými rybolovci, využívající jej pro občasné zastávky. Jinak zde natrvalo nebydlel nikdo. Ani nemohl, protože určitou část roku její vody usury zaplaví ve většině rozlohy. Sověti jej nazvali Damanský. Číňané jej v rámci 400 dalších říčních ostrovků nazývají Zhenbao a v roce 1964 jej dokonce vojensky obsazují, aby je sověti odsud zase vypudili. Dokud zde čínská armáda nerozmístila skutečně početné vojenské síly Šenjangského vojenského okruhu pod velením maršála Lin Bia. Prvním střetem o tento ostrov nebyl ani tak plnohodnotnou bitvou, jako spíše jedním z mnoha pohraničních šervátek, které tento region služovaly nejméně pět let a přispívaly k vzájemnému eskalujícímu tlaku, který do oblasti zavedl desítky divizí obou armád. Tak tedy v noci na 2. března 1969 přibližně 300 čínských vojáků překonává zatím stále zamrzlou řeku a dosahuje severovýchodního břehu ostrova. Přičemž další stejně silná záloha stála připravena k zásahu. Na čínském břehu. Sověti prozatím na obsazení své části nereagují, neboť narušitele zatím neodhalili. Vzhledem k zesíleným hlídkám na hranici to ale nemohlo trvat dlouho, a kolem poledne hlásila hlídka pohraničních vojsk Sovětského svazu pod velením nadporučíka Ivana Strelníkova skutečně široký vpád nepřítele přes hranici na sovětské území. Pozdější události z 2. března 1969 jsou z obou stran dosti zkomulené a vzájemně se v některých okamžicích vylučují i navzájem si odporují. Jisté je, že mezi čínskými vojáky a sovětskými pohraničníky dochází k vzájemné přestřelce za účastí nejméně dvou transportérů BTR-60 PB na sovětské straně a celkového počtu asi 50 až 60 vojáků sovětských pohraničních vojsk, kteří nemohli bezmála třístovce číňanů účinně vzdorovat. Po několika hodinové přestřelce byl určitý počet mužů zabit, Přesto sovětské, respektive soudobé ruské zdroje, udávají navzájem dosti rozdílná čísla. Sověti měli zasáhnout na 250 Číňanů, ti uznávají pouze 29 svých padlých, zatímco Sověti měli odepsat na 32 mužů se 14 zraněnými. Sovětské, nebo chcete-li modernější, ruské prameny kolem čísel padlých docela silně mlží, nicméně přiznávají na dvě desítky svých mrtvých. Střed měl ale mnohem hrozivější pozadí, neboť generál plukovník Losik rozhodl se těsně za hranici rozvinout síly 135. motostřelecké divize s těžkou bojovou technikou a stejně tak na zvýšenou hrozbu možného útoku reagoval čínský generál Chen vysunutím 67. divize mnohem blíže k hraničnímu dotyku obou zemí. Zůstává tedy otázkou, kdo koho vlastně vyprovokoval, protože v takto zítřené náladě blízkého a reálného střetu obou rudých gigantů lze vinu za útok na ostrov vystupovat pouze těžko. Ale na vině by tentokrát mohla být Moskva. V závěru roku 1968 se sovětská armáda totiž připravovala několika cvičeními v síle dvou až tří motostřeleckých divizí na pochod do čínského území. Přičemž veškeré aktivity probíhaly v těsné blízkosti vlastního průběhu státních hranic. Všechny scénáře přitom měly ofenzivní podtext a evidentně směřovaly k prověrce možností útoku do Číny. Byla to ale odpověď na předešlé čínské zvyšování vojenské přítomnosti mnohem dále na severovýchodě, kde se lidově osvobozenecká armáda rovněž pokoušela obsazovat další ze sporných ostrovů a prováděla velice nebezpečná cvičení při své hranici se sovětským gigantem. Nezřídka se také stávalo, že sovětské říční čluny pohraničních vojsk napadaly čínské rybáře. Zastahovali jejich bárky a posádky se museli podrobit prohlídkám lodních prostor a Peking proto nutně musel přijímat adekvátní protiopatření. Tím mohl být březnový vstup na pevninu ostrova Damanský a pokus prohlásit ji za vlastní. To ale tak úplně nevyšlo a po dvoudenních střetech Číňané jednak vyklidili pole, ba co víc, sovětská pohraniční vojska na ostrově zbudují některé opevnění i zesílené posty, které se staly hlavními aktéry příští druhé bitvy o ostrov, ke které dochází jen o několik málo dnů později. Kapitola čtvrtá, Druhá bitva. Jestliže nějaká z operací na ostrově Damansky připomínali válečný tah, bez sporu jim byly skutečnosti ze 14. března. Na scénu věla též těžká bojová technika z obou stran, sovětští pohraničníci se předešlé dny z ostrova stáhli, čehož okamžitě využívá Číňan a území obsadil. Sovětské pohraniční jednotky dostali příkaz provést tvrdou protiakci, třeba i za použití raketometů BM-21 Grad se zničujícím dopadem na čínské vojáky. Následně na ostrov vstoupilo několik vojenských jednotek pravidelné armády podporovaných transportéry BTR-60PB i tanky T-62. Sověti také nasazují dělostřelectvo a ztráty čínských vojáků dostupují do mnoha stovek, možná i nižších tisíců. Šlo každopádně o devastující demonstraci síly. Čínští pěšáci se pokoušeli sovětské útočníky zastavit palbou 57mm bezákluzových kanónů a panceřevek RPG-7. Sověti se pokoušeli čínské vojáky obejít obchvatem, nicméně soupeř byl připraven a část ostrova zaminoval. Zároveň též povolal na sovětské vojáky vlastní dělostřeleckou palbu, při které byl nepřátelský nástup zastaven a útok také ztratil dech i sílu svého náporu. Příštího dne sovětské seskupení útok opakuje, nicméně tanky T-62 dostali se do silné čínské palby, navíc byli řidiči navedeni do rozmáčeného území, v němž byla manévrovací schopnost jejich pancéřů drasticky snížena a nemohli se takřka hnout. 15. března byl též zabit plukovník Demokrat Leonov, velitel celé ofenzivní operace a také nejvyšší šarže padla během této krátké pohraniční války. 15. března postupně sovětský útok ztrácí na síle, protože čínské jednotky dokázaly se znovu sformovat a pálili po útočících sovětech z kulometů, raketometů i s využitím vlastního dělostřelectva. Současně se však začínali dostávat na svůj vlastní operační limit, protože dalších záloh ze svého břehu se jim už nedostávalo a politické velení v Pekingu generálu Čenovi doporučuje dále nestupňovat už tak vážnou situaci. Iniciativa proto přešla ještě na okamžik, do rukou sovětů zahájivších hodinové ostřelování pozic nepřítele, během kterých sovětští dělostřelci i raketometříci vypálili přes 10 000 kusů raket i dělostřelických projektilů. Částečně také sovětská armáda obnovila útoky drobnými motostrleckými jednotkami s podporou snad asi dvou vrtulníků MI4. Kdyby bývali měli Sověti dostatek střeliva i výrazně lepší podporu v týlu, asi by byli schopní Číňany zcela z ostrova Žen vytlačit, avšak odpoledne jim významně začínalo docházet střelivo a museli své akce postupně začít omezovat. Otřesení Číňané se nicméně začínali z ostrova sami stahovat pod obnovenými údery sovětského dělostřelectva i raketometných salv, nebo posledním slabším útokem sil 135. divize. A před západem slunce obě strany, pozice na Damanském nebo také ostrově Ženbao opouští a situace se vrací tam, kde byla. Říční ostrov zůstává trvale neobsazen. Nicméně sovětská strana ji považovala za dobitý, stejně tak ale Peking ji nadále považoval za své území, avšak do pádu sovětského svazu se k otázkám jeho skutečného vlastnictví obě strany vraceli spíše váhavě a vlastnictví tím druhým státem vlažně a pouze tolerovali, jak bylo ostatně zakotveno na krátkých rozhovorech v roce 1969. Pokus vyřešit tento spor diplomatickou cestou byl otevřen chvíli po pohřbu vietnamského komunistického vůdce a dokonce také někdejšího amerického agenta s krycím jménem Lucius. Bavíme se o nikom jiném nežli o Ho Chi Minovi, po smutečných kondolencích se oba komunistické giganty podařilo dostat k jednacímu stolu. Nicméně k závěrečné dohodě fakticky nedošlo. Bylo dojednáno pouze postupné deeskalování pohraničního konfliktu, ačkoliv k šarvátkám docházelo stále. Nikdy už ale nedostoupili takové šíře, jako tomu bylo v březnových dnech. Finální narovnání. O vlastnictví všech sporných oblastí bylo dosaženo až dohodou z května 1991 na základě čínsko-sovětské dohody, kterou Damanský, nebo tež Žen Bao, přechází definitivně, právně i fakticky pod čínskou zprávu. A něco dalšího necháme si zase na příště.